Tam jsou dvě hesla jsou, ne? No. Jo, no, dobrý, tak já tak to zapíšu. No, dobrý, dobrý. Tak to napíšu, pravdu. Jo? Dobrý. Čau, čau. No, já vím, že ne, že jsi říkal, jak jsme se už bavili u vás. Ale budem. No. Čus. Čau, čau. No, tere. Čau. Thank you.
přejdeš někde. Thank you.